Takže jeden kucholky. Těma nekonečnýma hájema olivových stromů směrem tamhle na ty hory Dikty, jo. Se ukazují na obzoru. Na Krétě je 30 milionů olivových stromů, jo. A přitom obyvatel je tady jenom 600 tisíc, tak si spočítejte, kolik na každého obyvatele přijde těch olivových stromů, jo. Dáme svůj naši náš cíl, hory Dikty nahoru, chceme zase přijít. Víla slunce, krásná, na sebe do mě čekala, když tady odsud, jo, ty cesta započala. La-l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 a-
před bájnou horou Dikty opět zde. A lalalalalalo, oj Heston Kurhaton Kalaš. Byl nám odhaleno tajemné zvolání, které opět bude nás vést na novou dobrodružnou cestu u bájné hory Dikty. Musíme pozdravit slunce, góry, nebe, moře všude kolem. Koj Heston Urkaton Kalaš. Fajná hora Dikty. Tak uče holky. Jdem na to. Rozcvička. Rozcvička a výstup. A jdeme dál. Takže